Bráši! Mám skvělý plán. Jdu s těma plánama do prdele, fakt. Fajn. Čau. Nazdar. Ty vole, co děláš, vole? Děláš prdel, vole? To je tvoje kolo, jo? Kokote, vole? Nějaký dětský, vole, ne? Ve, co to je za nulu, ty vole? Přijď si pro bratra, jo? A co se asi děje? To se dá těžko popsat. Fetka posraná. Máš koule? Nechci se s tebou bavit. Potřebuju parťáka, že tady je to samý pičus. Hele, bráši, máš tam teď momentálně vole výšach. Já ti nic nedám. Když nedáš, ty vole, tak budu muset jít a vybírat nějakou chatku. To když tam někdo bude, vole, jaký dědek. Toho budu muset praštit, vole. To chceš? To je tak pěkný, když se občas lidi sejdou kolem stolu. No hovno. Víš co, jsem pořešil nějaký prachy. Jeď, mama. Ale je to tvůj bracha, je to tvůj průser, vole. Já najdi mi ho tady. Ani náhodou. Důležitý je mít plán. Mít plán! Má tempomat tohleto? Má to tempomat? Co?